Hezký! Teď mi tam ani nedej, jak ho zavřel. Dá na silu. Vím, proč tam to pohledá na číslo. To je, že pohledá. Jo, taky. Ale nemáš průšvu, bratře, ale. Ty nemusíš dávat. Musíš mít všechno. To je naše, stop. Já vyliju, to není možné. Co budeš pořád? Máš ty zicherky? Jo, chcete jenom nějaké Thank you.
David. Thank you.
Nebi? Jak se vám jede? Dobře? Interview? Je to skvělý prostě. Jo? Jaké jsou pocity? Takové zvláštní. Vydává to nějaké zvuky. Taky to má své léta, milá paní. Dušan, interview mu děláme. Jaké? No nějaké. Tak mě musíte vést s sebou. Jo? Ať vám neodřu vůz. Ještě. Tak co na to říkáte, pane milý? Pozdrav pambu, doktore. Je to ohromná soutěž. Dobrý den, že? Taky? No, ale bude to dramatické v závěru hlavně, v závěru. A už se musím věnovat, peleton mi už žije. Yeah.
Tu.
Milous? Mezinárodní sjezd. Milous? Já? Já nevím, to je banka. Co se to stalo? Kuba? Dory! To už ani nejde. Ohromný? Ohromný? Ani? Kalis? Ha! To si přesně ty. Skuli? Mareček? Kurá. Ty takový ňupa. Ty boš? Tak ty to rozklouzl, ty chuj. On se zaspívá jinak. Máš šos? Kurvě, taky očerka. Noční muda.
Guten Tag!
Napiska nedýchajte. Ani ne, pozdravíme. Nebo ani osoba. Dobrý den. Teta, to žák je. Nemluvíš. Zabavíte taxíka z Vltavy. Nefotím, nenažel nexík. No právě proto. To proč chlupce?
Já nemám razítko. Chut na lodi? Prá. Kurva, jsem si sedl až na to. Jiří Krigel je výborný. Aby jsme věděli, že... Jiří Krigel a stočí na to do výšku. Malý vláha. Kde se ty zachodí? Máš výborného šéfa, fakt, kolego. Že si radši to děláš? Už to je krizi. Že si nevím, že to je vůbec děláš. Dělá dobrá ta rachy. Ti to byla rachy. Ještě jednu tu zelňačku. To nebylo zelené. To nebylo zelené. To by nefasovalo. Já jsem na žutky. Ten pikec mi nezabral. Ty, Kajo. Není problém. Nemáky, ale to je. Za překopávkou tady bylo. Kladivou, no. Kladivou. Vy v tom vůbec peru nedržíte. Dorej, tam je to nástojaté vody. Já jsem zvyklý na levačku a fotel asi na prvačku. Prostě, zbraň! Jo, vip. Tam bylo asi kladivo na čarodějnici. Brano, ty to robíš? Co? Já vliju. Já to dělám čišníka. Jsi mod jeden gabla vypadl. Tady autobus, hoši, dva autobusy už jsme tu přesedili. Kdo si jde autobus? Cedule má to nic. Ještě jednou. Poslední, poslední. Jenom lež. Řekni. A jedem! Go! Let's go, na koně! Zatím to, já jsem vyrovnal.
to. To chce obvaz ještě. Dej tu nohu, já ti to zavažu. Já, Pipo, daj si ten obrázek, máš to zhorné léty. Ne, co akutol? Pipoš? Ne, akutol nemám. Ne, daj mu to tam. Pipoš. Mantos? Dáš to, hodat ti ho, ne, ukáž to, ty pažu. Ne, to máš. Pipoš, ne tu nohu, máš to fest. Ale fest na to. Ale pocit, Pepe mu to nic. Ne, pocit, kulím. Kulím. Nechcu. Nechcu. Pořádně, zase. Pipoš. Pilos! Pozor! Už jde! Na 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 Kuba! Musím koupit novou šlapku. A zde vidíme první následky. Ale musí být, s nějakým zranicem muselo počítat. Já by to nebylo význam tak. Dobré. Ne tak brzo, ne, pocítím pivě. Ale už možná bylo dvě hospody. Ne, tak děláš, v Lučině, už to je Amerika. Teď už to je Amerika. Teď už to je z kopce furt, ne, vole. Až a teď dáme. Je jelova, to je píču, co tady jde. Na minuto. Ty, ale má... Jsi to Fuj, moc, kurde, jsi měl toho smíci. Kurde, jsi co? Já jsem říkal, pičo, ty má na tom nezpědí. Ani nevím, jestli to je tak. Tak? Tak. Možná i tak. Já jsem tam nedávala. To není moc dobře, ale. Tak jako se zvíš, někým se ani musel počítat. Popojené, popojené, panové! Tak ono, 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 máš pivo? Ne. Jdeš tam ať jít, já to zapládám tu. Kolik jim ještě piv? Jsem na cigara. Jedno cigara. Já dvoje, ty bože. Dvě? Poslouchej, na. Na. Life is life. Maňo kozy ven. Nemluvte anglicky, bo se píču pobaví. Jdu zbyt. Je, už na týdli. Teď mi řekněte chlapi, který tomu rozumí, já? Konečně, mám to ostatní, co je? Obio? No. Já, ty tam čekáš si doba, jo. Tam spím. Ty blbý. Sátres! Sátres, to musí být tu teploborovičku. Kde si teploborovičky, matresku? Sátres! Juro. Běž to vypít ze telefonní budce tam. Nerobej se na pitlu, vole. Kone!
Zatres! Zatres! Bude krcát! To musí zapít, ty ven! Zatres! Dostal si 6 trestných bodů. Jak to nebyl jen? Tak se na to dívejte, dívejte se na něho. Vero, Vero. A ten si šíl. Žerský to. Museli ho hodit. Kýber, kýber, a ještě tu půlku vypít. Nezbytek. Ano, ano. Že jste boli, že jste boli zůstal. A jde pít, tak musí to pít. Hej, jedna. Musíš tam co mám, vole. Jde, jdeš na autobus, vole. Šefe, donesem mu kýber, on si to umije. Dej mi tato do pivu, vole, tu borovičku. Už ale, berte byl moc tvrdý trestě, borovičky. Kulička pepřu. Já ti říkám. Jožka, ty máš termosku, vole, ber to. Nemá kivu, ty vole. Sračky nebral. Ty vole. Já to jenom vidím, jak to smrdí, vole. Hrala se. Taky pilci. Vytahujte od toho někdo. Ty, Dušane, ještě tady má zbytek, ne? Taky švejk, vole. Pomožte mu, jste, jo. A kdo? Už má dost, už ho ne. To Duša to dělá. Ne, ale já tam je, to stojí, ty srabe. Další, posa. Duša to vypil? Zvere se na to, na to nemá. Já skvěl na to. To je bože šprud, vole, fakt. Já ho má to nespoňuje. Přesně on, Derek jsem povedel. Jo. Jsem spalil, ne? Dívej, jaký rozparek. Je to tam, vole. To jsem byl trenky. To řeže na kůži. Taky vole, jaký vole. Zbytý fricek se zbytý fricek, tak to je tak šandu. Bože, já jsem teď nám odlážil. Já tě ještě budu palit košilí. A to kontrolovali. Ale to venku, ne? My jsme jídli hospodu. My jsme jídli hospodu a my jsme byli venku. Doktor Svaře. Někde ty pilé na oči a tu čakujeme. Kdo? Jemné cigarety nevidím. Usnula hračky nechala rozházené. Usnula hračky nechala rozházené. Jozef, ty jsi... Podpadlík, Lorenzo Lama. Lorenzo Lama. Lorenzo Lama. Super, a to chtěl dneska dělat kšepty. Ale se dočinil, prohledil, druhý jak díky a usnul. Tak se unávě, odpadli k lučině. Vale, dneska máš ještě Rito, vole. Ty máš opra, vole. On říkal, že 3-4 stačí úplně. Jo. Lorenzo. Už je tu, už je tu. A to můžete ještě trestat Kořalou za nedovolenou reklamu, vole. Máš zavěsí kolky, ty bych si zabijá. Dej si ještě pivu, pivu. Já nechci. Ale sedí mi ty hoši. Dopijem a vypadnem, jo? Do kamery se dívej. Jede. Je to tam? Dopijem a vystřelíme. Jo, hodinky. Hodinky. A na střechu. Ne, to jste nesmí. Ta Roman na Roman na liba. Tak nemůžu. To nemůžu nebudu. Čo tak navalený, fakt? Dáme hromadnou venku. Uděláme hromadnou fotku zás. Ale ne. Jde ráno na pijánu.
Thank you.
Já se na to vyjebu. Jdi se na to. Vždycky se žil. Hoši, na zdraví. Na zdraví, na zdraví. Hoši, Einer. Hoši, na to, hoši, hoši. Hoši. Hoši.
Martino! Hej! Martino! Ještě raz překročíš hranici. Dravci, Kuba, tady. Nedělá se ti takto nedal. Jiřina, hev. Já jsem tam. Jak? Čo, co se půjde na ty auta? Co mu dělá? Ne?
prý ruku. Pojďte. Takže nejprve předpověď. Zase jakési formality, nebo co? Jo, jistak všichni. Jo, to máš formalitu. Jo, ty se můžeš zazadu bodit. Janu, já mám ještě dva smyslu má tomky. Tak, Pandorové. Jo, Pandorové. Ale my jsme hoši z Vltavy. A já jsem synek z Martinova. Počkej, počkej. Makrel, tady to pijím, nejsou asi. Máš pivo? Na dvoře šprute z vesnice, kurva je to jeho. Babiska, nejka nekompromisně pokuty. Pokuty, ajme. Pokuty, Pepa má pokutu za to, že je nepřiměřenou rychlost. No, no mi nic, chlap. Z druhou stranu. Z druhou stranu. Z druhou stranu si. Z druhou stranu. Z druhou už je všichni zelené, to je jenom zjedno. Balonek tam nemusíš dávat, každý vpátí. Na úbek stačí. Na úbek dej. Stačí nám, já. Jo, a dej rukavicu, ať se nespálíš.
Budeš hlavit úplně, to bude bubla. Já až přijdeš na zvučka, to tam nemáš. Ne balonek. No, ne, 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 to doma umíš. To nemohu lomenek, to nemohu lomenek. Pivo, ty jsi nenafukol nikdy. Pane Ríči, vy jste pivo. Je tam, je tam. Předej! Jaskulá, jaskulá. Zelená, kurva. Zelená, zelená. Zelená, zelená. Co mi zelená? Zelená, zelená. Jaké ty chceš? Praskne. No, počkej. Jo? Zelená, zelená, kurva. Zelená, kurva. To bude zelené, kurva. To bude jo? Pálíš? Pálíš? Dva praskne už. Počkej, jedna další, kluku. Od druhého stolu. Jak tu balonek? Já to balonku, jak ty balonek? Zbytečně, to máš. Zbytečně, to máš. Co je balonek? Kukej! Baka, za to všichni. Kukej! Zbytečně, to můžeš vyhodit, ne? Ale ne, tady jde o to málo zelené. To je málo zelené, fukej. Už to prasne? David, toč to tady. David, to sem. Balonek je použitelný, ne? Na všechny strany. Jeď, kamo, ty. Musíš mezi balce. Předej. Dachni tam, ne. Dachni. Ty vole, si mi hlavu zatočil. Labiska. Málo, málo. Labiska. Je, je. Ukaž to na kameru, ukaž to na kameru. Málo mi veselo, pičo, ty lidi se zabili skupy. Dobrý? No. Čo on mrdal? Ty vole, fakt. Ty, ještě ty jen skuru, vole, na Luboša bych nepěli. Já. To ty si chlastal pěkně málo. Určitě. Ne, chuj, pičo. To který chlastal taky málo, já? Ať mi řekne, kurva, já? A nechybila moc, no. Pičo, nohy vyrobí. Chlapi, to škery to byl. Já? Jdi zpovolat. Je dalšímu. To škery to byl, já? Brzy, piči. Taky živo. Zelené, no. Schovej si to. Co je jste? Aha, pozor, trubička. Počkej, vyfukat, to jsem nefukal, vole. Kuri, počkej, vyfukat. Já jsem chtěl vyfukat. Já jsem chtěl vyfukat. Já jsem chtěl vyfukat. Ukaž s prdele, vole. Daj mu jednu. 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 Kuri. Kuri. To už je na bakra, tam si žádný raz zafukal. On to vyblu. To pohodě, vole. To se pohodě. A ty jsi to vyblu. Pičo, pohodě celé zelené. Kecáš, pohodě jsi to vyblu. Kuna, kdyby jsi nenafukal. Fukej, David, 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 David. Let's go. Jo, let's go. Fukej, pořádně. Je vole, je vole, vole, jíš po nabílém závu. Na to, že jsi jako asistent, tak vidím, že se ti chce. Já to mám přijde. Thank you.
Zamyslí veckou uniformu na sobě. Já myslím, že to bylo takové. Patník. Hele, Luboš, to nenapojím. To jsi šel dívat na to? To vypojď. Takže to splníme teda, no. Už jdu. Tak jak, děcka? Tady to je romantika hotová. Tady se mi bude dobře spát. Tam už je 8 lidí na tom místě. Aha, já už tam jdu. Ta kapota není jako tak velká, bo. To se zila, kdyby mě osad vyhodil. Mám to, půjď mi na pozadku. Kdo? Co jsi na toho, vole? Ty se natahuj, rozděješ pivo ještě. Je to tak? Teď jsme všetci spokojení. Není mi zima, ale musím. Ještě půlak. Dobré? Nepojď tě hubat? Tak je to Amerika. Tak co, kočendy? Jak je? Nic moc, že? Tak spadni, vole, jsem ještě na něj. Vláda nebolí, tam půjdu, vězdu a zpěm šabí, vláka nás zavádí, tam je naše krásné údolí. Pionýři tábor postaví, tak něm žít si poradí, ožije i na honbu plaví. Slaví tam v dálce, u starého Lína, teče řeka Lína, věké trávě znáda nebolí. Jezu a zpěv žabí, láka nás zaváví, tam je naše krásné údolí, zpívej matko. Přijde doba, hra soutěží, kdo první byl, kdo poslední. Možný to nevadí, ale to nevadí. O to tady vůbec neběží. O to přece vůbec neběží. Chcem pařit dlouhých 20 dní tam v dálce. U starého Mlýna teče řeka Lína. Řeka je záda nebolí. Tam úchod je slavně všaký. Láka nás zavaví. Tam je naše krásné údolí. Přijde doba. To už bylo. Pěkně jsme jim to skorbili pioniru. Potom už přijde nová. Radio Orion. Pušte mi tu kytaru, já ji tady zaspívám taky jednu písmu. To je to se, já si to očiš, je to se. Co se tam uzavřete? Jak? Dušan, vem si tam tu. Havrán. Vemte mi tam tu. Pero Havrání. Tady je Štědna. Štědna. Nerozlí to. Zaspívat, ne? Ty ne, nespíváš. Dneska bude. Ty nespíváš. Tady je dva. Co budeš hrát? Já se tady nepřijám. Aby o tom nikdo nevěděl.